No, ze začátku jsem si myslel, že jste se snad spletli, nebo že si dělá někdo ze mě srandu, ale pak jsem asi pochopil, že jsem se objevil v nějakém rozhovoru v časopise, že možná si se to někomu líbilo, takže že to bylo asi zřejmě kvůli tomu rozhovoru. To vůbec netuším. Na pana Krause se těším, ale zároveň se ho maličko bojím. Asi jestli ho zajímá příroda a jestli si myslí, že třeba s lidstvem to jde správným směrem nebo spíš špatným směrem. I co se týče třeba destrukce přírody, to by mě zajímalo, co si o tom myslí. Cítím se příjemně, trému mám, ale překvapili mě zdejší štáb, jak byl nápomocný a vstřícný. Děkuji.